Tak dnes půjdeme do vztahů dcery a otce, protože dcera samozřejmě prokoukla milenku táty, která by se mohla stát možná i do budoucna její macechou, byť je o pár let mladší než dcera sama. Naštěstí to asi dobře dopadlo, tedy alespoň v tom případě nebezpečných vztahů. Jak to celé pokračovalo v příběhu Nelly a jejího otce, tak to se dozvíme všichni společně, když s námi zůstanete. Tatínek Nelly si našel o 30 let mladší přítelkyni. Dobře, on to myslí vážně, ale ty ne. Nela si myslí, že je to zlatokopka. Víš, já jsem zvyklá na určitou úroveň, no. Jsi zvyklá na určitou úroveň? A kde jsi na to vydělala, na tu určitou úroveň? Přítelkyně Kristýna ale tvrdí, že je to láska. Co se vám líbí na Milanovi? Když se na něj podívám, ty jeho modré oči. Je ona zamilovaná? Určitě. Co vše se odehraje ve studiu? Řekni mi, kde ty jako studentka bereš peníze. Jste nervózní? Trochu. Nebuďte. Ale teď fakt, jakože nebuďte, protože když je člověk nervózní, přestane mluvit, začne vážit slova a to, co chce vlastně sdělit, co chce říct, to vůbec neřekne. Takže je důležitý být úplně v pohodě. Nelo, vy když jste vlastně napsala ten, a teď nevím, jestli říct váš příběh, nebo jak bychom to vlastně pojali? Váš příběh, příběh táty? Tak nějak jako společný příběh, no, protože... Rodinný příběh. Protože jako je to samozřejmě jako jeho příběh, ale úzce se to dotýká jakoby nás, mě hlavně. Takže proto jsem vlastně napsala, abych se jako toho mohla podělit a... Abyste se dozvěděla, abyste vlastně nějaký věci dostala do hlavy srozumitelněji. Jste žárlivá? Ani ne. Možná trošičku. A jste žárlivá na svýho tátu? Teď myslím v tom kontextu jako dcera, která si vlastně nějakým způsobem toho tatínka přivlastňuje a chce ho mít pro sebe a nerada se o něj dělí. To ne. Já jsem mu přála nějakou jakoby paní hodnou, se kterou by zase byl prostě šťastný, protože už i na něm bylo jakoby vidět, že vlastně po tom rozvodu s maminkou, takže byl vlastně smutný, takový jakoby bez života, bez energie. Takže já i sama primárně jsem chtěla, aby se jako někoho našel. Jasně. Takže to nebylo to nepřejícno, tak jak si mnozí mohou myslet. Žárlivá dcera, která má tatínka, který je vlastně, jak se říká lidově, za vodou, který je vlastně bohatý. Ne, tak to určitě. Musím to takhle říct. Která vlastně nějakým způsobem se nerada dělí o hmotné statky. Vůbec ne. Ne, to určitě. Nic vám nechybí. Vy sama osobně ve svém životě jste šťastná? Já ano. Tak když vezmeme tatínka, pojďme chvíli pomlouvat tatínka. V tom dobrém slova smyslu, ale samozřejmě, protože táta je vždycky pro holčičky to nade vše a když se tátovi daří a funguje mu biznis, tak prostě ty věci dostávají ještě navíc jiný spád v tom smyslu, že je vlastně v rodině klid. Táta má krásnou vilu. Ano. Moc hezká. Ona je mu k ničemu vlastně. On je tam sám. Proto jsem chtěla, aby si i někoho samozřejmě našel, aby ten život mohl s někým sdílet, s nějakou partnerkou, protože samozřejmě člověk k sobě vždycky někoho jakoby potřebuje. Ale úplně jsem si nepředstavovala, že si najde o tolik let mladší přítelkyni, jako to právě táta udělal, no. Znovu to řeknu, tu otázku. Jste žárlivá? Tak mi to popište. Schválně mi to popište. Žárlivost? Přeju si, aby můj tatínek měl lásku, aby byl šťastný, ale prostě najednou přišla mladší. To znamená, že kdyby přišla žena stejně stará jako tatínek, tak je to v pohodě? Ne. Tam jsem asi vlastně nevysvětlila, jak jsem to přesně... mínila, protože jeho přítelkyně mě přijde jako zlatokopka, která ho využívá jenom kvůli penězům.
No, ten věk, ano, je to trošku jako zvláštní, že prostě není. Si našel... Můžu vám říct, že není. Z vlastní zkušenosti života vám říkám, že věk opravdu... Je to taková věc, která se říká často, věk je jenom číslo, ale ono to u mnohých lidí samozřejmě tak je, protože nepotřebujete nějaký příměr toho, jestli je někdo o 10 let mladší, starší, nebo o 20 let starší, mladší, to je jedno. Tam jde o tu podstatu, jestli je to láska. A nebo vypočítavost. O to jde vám. Ano. Z tatínkovy strany si myslím, že to láska je. Ze strany jeho partnerky si myslím, že to láska určitě není, že to je prostě jenom čistá vypočítavost. Proč si to myslíte? Několikrát jsem se s nimi sešla, byli jsme na večeři, samozřejmě vybrala tu nejluxusnější restauraci v Praze. Tak to je špatně. A tý holčině je 24. Je to studentka vysoké školy. Jak vůbec ví, kde jsou ty nejluxusnější restaurace v Praze? Protože je Zlatokopka. Přesně tak. Jo, protože to má zmáklý. Ty indicie tam prostě ukazují na to, že se opravdu nepletu a že to je prostě tak, jak říkám. No, akorát, že tatínek mi to nechce věřit, protože prostě samozřejmě zamilovaný, nějakým způsobem asi druhá míza, nebo těžko říct, ale nevěří mi to, takže jsem mu říkala, že jsem z toho zklamaná a že se s ní vídat nechci. Ovšem on mě na to odpověděl, že se teda nemusíme vídat jakoby ani my. Což jistě chápete, že mě jako dceru určitě jakoby hodně trápí, citově zasáhlo. Jasně, to chápu. A dokonce si troufám říct, a není to nic proti ničemu, že to takto tatínek ani nemyslel. Že to je prostě jenom taková ta určitá obrana, protože... při vší úctě a je jedno, jestli je to muž nebo žena, když se někdo zamiluje, tak je prostě úplně, ale úplně slepý a to jsme zažili asi úplně všichni. To ano a proto vlastně chci, tak. Aby tatínek otevřel. A to procitnutí, já vím, ale to procitnutí musí nastat ve chvíli, kdy vlastně my sami o sobě nebo ten člověk dotyčný dostane facku. Takhle to je. Do té doby je to fakt jenom diskuze, polemika, je to jenom takový, že vlastně v jeho očích zřejmě vypadáte tak, že vám prostě nerozumí a že vy mu to nepřejete a všechny tady ty věci asi ukáže čas. Nicméně já chápu tu obavu, ale teď se zeptám, Nelo, a úplně upřímně, ta obava tedy pramení ale z čeho? To je, tatínek je zamilovaný. Ano. Připustím fakt, že ta slečna je vypočítavá, že je zlatokopka, jak vy říkáte. Vy jste při vší úctě k tomu, že jste žena, starší než ona. Ano. Byť jste dcerou. Ale o co vlastně jde? Jde o to, že chcete, aby tatínek byl šťastný, přitom šťastný je, nebo vám jde o to, že ona ubírá z financí tatínka, které by mohly patřit vám nebo tatínkovi? A nebo jde o něco úplně jiného? Jde mi o to, aby pak tatínek vlastně neskončil... Neměl prostě, nezbyly mu oči pro pláč, jak se říká, jo? Že... Předcházíte neštěstí. Přesně tak. Takovéhle typy žen samozřejmě s muži nezůstávají tak dlouho. Jinými slovy, že ho vyždíme a potom už... Vyždíme a pošle prostě jinám, že jo, a... Už táta ho dohájí zase... a najde si zase někoho jiného. A táta bude zase smutný. A zase budeme prostě řešit to, že je smutný, že nebude mít radost ze života a všechno. Jaká by měla být žena vašeho tatínka? Ale fakt, teďka jako podle vašich představ. Podle mých představ. Ne podle jeho, ale podle vašich představ. Podle mých představ. Tak určitě by měla být, měla by mít i jakoby milý výraz a měla by umět vařit, protože já i tatínek jsme hodně přes jídlo, byť to třeba není vidět, tak ale máme rádi takové ty domácí buchty a knedlo, vepřo, takové prostě tu českou kuchyni, takže tím by si mě určitě jako hodně získala, kdyby ovládala takhle to umění v té kuchyni. Poznala byste na první dobrou, že není vypočítaná, že je prostě zamilovaná? Pozná se to? Určitě to, myslím si, že když jste hodně vnímavý a citlivý na tohleto, což u rodinných příslušníků si myslím, že ten pomyslný radar na tohleto je citlivější než třeba u cizích lidí,
tak to poznáte. Poznáte to už z toho vzezření prostě toho člověka, jak to z něho vlastně stála ta zamilovanost třeba, i z očí to prostě vyčtete a tady já jsem nevyčetla bohužel nic a jenom to špatné. Je tam prázdno. Dá se říct, že vy dvě máte spolu alespoň nějaký vztah? Jako respektujete se, nerespektujete, má vás ona aspoň trošku ráda, předchází si vás? Vůbec. Ne. Je tam prázdno? Naprosto. Tatínek. Já sám jsem zvědavej třeba úplně upřímně, jaký táta je, jako když bude mluvit o své lásce, když bude mluvit o vás. My jsme se s Milanem vlastně zkoušeli nějakým způsobem spojit, ono to úplně nevyšlo. Teďka je tady. Myslím si, že vás slyší, že slyší všechno, že si nedával žádná sluchátka, nic takového. A bude zvědavý na to, co říká jeho milovaná dcera. Poslední věc, na kterou se zeptám, vaše maminka. Když se rozvedli, proč vlastně? Tatínek byl hodně pracovně vytížený, aby vlastně zabezpečil nás, maminku i mě, a aby vlastně jsme měli to všechno, co máme doteď. Ale maminka to nezvládala, protože nechtěla být sama. V tu chvíli už prostě nežili spolu, ale pouze vedle sebe, takže bohužel tam to jako z toho důvodu, z té velké pracovní vytíženosti to nevyšlo. No. A maminka se zamilovala? Ano. A tam je ten partner v pohodě? Ano. To je neuvěřitelný. Ale to je vidět, jak vy to sekáte, jak to máte prostě jasný v tom životě. To znamená, jinými slovy, k ním chodíte na návštěvu ráda, kdežto k tátovi a k té jeho... Ano, ne. Jejíž jméno zatím ještě nevyslovuju, tak ne prostě. Dobře. Tatínek přijde. Jste pro? Milane, prosím. Dobrý den. Jana se Milan. Já tady taková veselá kopa. No. Ty oči vám oběma jenom září. Milane, láska prochází žaludkem. To říkávala to už pravda. Moje babička, říkávala to moje máma. Říkali to snad všechny tetičky a říká se to všeobecně. Jo. Jak můžete mít doma lásku, která neumí vařit? No, to je sice pravda, ale zase má jiný přednosti. No. To jsme asi co k tomu mám říct? Nic. To jsme asi úplně nepotřebovali slyšet. Ty přednosti ano. Jsou pomíjivé. Ano, záleží, jak se na to člověk podívá. Ne, ty přednosti totiž neodcházejí, když to ta kuchyně přece jenom každý den je zapotřebí. To je pravda, no. Tak. Ne, nebudu vás zkoušet teďka z jídelního lístku a z toho, co vaří vaše přítelkyně. Řekněte mi, když se muž zamiluje a je mu vlastně přes 50, tak je to... Druhá míza je to, že si dokazuje, že vlastně ještě funguje jako muž, nebo že prostě je o něho zájem. Jak to funguje? Je to takový velmi příjemný pocit, jo. Jako když si dáte v restauraci třeba řízek a k tomu si dáte nějaký doplněk, třeba číši a do toho si nalijete víno. Prostě máte z toho daleko lepší pocit. Tak já bych si hlavně dal řízek a bramborový salát, ano. Teda jako jo. Tím bych pak jako začal. Pak bych to doplnil tou číší. Jo, ale to musím prostě říct takový teďka, aby zpestření. Já vím, ale nechci se teďka rouhat, ale mě by stačil fakt jenom ten řízek a nepotřeboval bych k tomu ještě dámu, která potřebuje moji peněženku. Já mám rád pestrý život, jo. Pestrý pokud, život. Pokud vedete standardní život, tak časem vám to připadá takový všední. Rozumím to. Já mám rád změnu. Jo, změnu k lepšímu. A to ti nevadí, že to je ale jenom kvůli penězům? Že to není jako vůbec kvůli tobě prostě? No, tak kvůli penězům mi to nevadí. Jo, peněz mám poměrně hodně a pro mě není problém. Ale dobře, ale ona má ráda peníze, ale ne tebe, chápeš? Ale já to tak nevidím. Jo, peníze jsou jak pro tebe, tak i pro ní, ale já jsem v podstatě od začátku na to nemyslel, jestli ty peníze jsou pro tebe z tvého pohledu vůči ní tak směrodatné. Asi tak. Já vím, Milane, zase na druhé straně, víte co, nikdo z nás tady teďka nebude moralizovat, jsou to vaše peníze, při vší úctě. Vy si s nima dělejte, co chcete. Ano. Když je budete dávat do nějaký perníkový chaloupky a přijde tam jeníček a Mařenka, mě to je vcelku jedno. Jo. Na druhé straně je fakt ten, a tomu zase já rozumím, že když
je v rodině někdo a v případě dcery je to prostě velký někdo, tak, že má obavu o to, aby táta byl šťastný, aby nenaletěl. Protože ten život dneska je takovej, že prostě člověk se zamiluje velice snadno, odmiluje se daleko, daleko hůř. A to zklamání, který vy jste zažil, protože vás opustila vaše žena, které jste věřil, kterou jste miloval, ale jenom právě proto, že jste vydělával spousty peněz. To neklaplo. To je prostě věc, kdy ta holčička, která tady teďka sedí, chce, abyste byl šťastný. To je od Nelly, od mojí dcery, hodně milý. Já si toho vážím, ale prostě takhle funguje chemie. Jo? Když se vám něco líbí, tak je těžký se toho vzdát. A právě proto jsem si našel novou přítelkyni. A nebylo to tak, že ona si našla vás? No tak ženy to tvrdí. Já to vidím jinak. Jo. Vy si myslíte, že jste ji okouzlil a zbalil? Přesně tak. Tam začíná ta naivita. Někdy. Možná, ale pravda je ta, že jsme spolu šťastní, vyšlo nám to. A zeptám se jinak. Ano. Kdybyste chodil někde třeba do hypermarketu a prodával tam v pokladně, byla by vedle vás tato partnerka? Měla by vás ráda? Milovala by vás? Těžko říct. Já vždycky... Ne, já to teďka chci slyšet upřímně. Co si myslíte? Milovala by vás? Pravděpodobnost tady je. Vždycky pravděpodobnost je, jo. Ať je to třeba jedna ku milionu. Člověk má počítat s tím, že v životě se může nastat situace, kterou by vůbec člověk nikdy nečekal. To chápu. Jo. Ano. Ale tati, takže... jsi naivní prostě. Ano, ale jsem. Jo, jsem tady, jsem tvůj táta, snažím se prostě, aby si byla šťastná a to bych rád. Je šťastná, kdyby... je smutná jenom z toho, že táta by tě teďka jako, viděla, že šťastný tak, jak to nemusí. Vidím já, no. Ach jo. Tak si tak přemýšlím, jak to dnes dopadne, protože takové lidské osudy, které prožíváme v nebezpečných vztazích, kolikrát nabízejí nějakou variantu toho, jak by to mohlo dopadnout. A nakonec se ukáže, že to je všechno jinak. Jak dopadne příběh Nelly, to se dozvíte už za pár okamžiků. Tatínek Nelly si našel o 30 let mladší přítelkyni. Dobře, on to myslí vážně, ale ty ne. Nella si myslí, že je to zlatokopka. Víš, já jsem zvyklá na určitou úroveň, Nelo. Jsi zvyklá na určitou ano, úroveň? Jsem a kde jsi na to vydělala, na tu určitou úroveň? Přítelkyně Kristýna ale tvrdí, že je to láska. Co se vám líbí na Milanovi? Když se na něj podívám, ty jeho modré oči. Je ona zamilovaná? Určitě. Co vše se odehraje ve studiu? Řekni mi, kde ty jako studentka bereš peníze? To je prostě naivní představa, že... Kdybys pracoval v nějakém hypermarketu, ano. Že i přesto by tě třeba oslovila, že by se nechala pozvat na kávu do nějakého třeba rychlého občerstvení. Víte, ono já sám za sebe nechci vůbec znevažovat, protože každý člověk, který dělá svoji práci, ji dělá samozřejmě z toho důvodu, že v prvé řadě musí, v mnoha ohledech ji třeba má rád, nebo si na ní najde něco hezkého. Každý z nás si prošel svým životem různými činnostmi. Ani vy jste nebyl hned milionář. Prostě takhle to je. Takhle to je. Je to daný tím, že já vlastně dělám práci, která mě baví. Jasně. Spousta lidí v naší zemi nadává na svoje zaměstnání. A pak se diví, že nevydělají peníze. Já vím, ale jo. Ono zase, víte, já bych nechtěl jako zlehčovat ten fakt, že spousta lidí by chtělo dělat práci, která je baví, ale prostě nemohou. Nejde to. A nebo mají strach. To je, jo? To je může druhá to tak verze. Být, může to tak být, ale někdy opravdu já, když vidím kolem sebe spousty lidí, taky dělám práci, která mě baví. To je v pořádku. A obětují hodně času. Na druhé straně... obdivuju všechny ty, který, jak jsem říkal, že člověk jde nakoupit, že jde člověk do čistírny, jde člověk do restaurace a tam kolem něho samozřejmě pobíhají ti, kteří se o něj starají. A tam bych to nezlehčoval, tam bych to rozhodně nezlehčoval. Přesto všechno jenom říkám ten příměr. Láska vzniká kdykoliv, kdekoliv. Pojedete metrem, vysypou se vám brambory, pomeranče a nějaká dívka vám je pomůže sbírat. A pomůže vám je sbírat, je to láska. Pak říkám druhou věc, pojedete metrem, vysypou se vám pomeranče, nikdo vám je nepomůže sbírat a náhodou se zakutoulí k nějaké dívce, která bude krásná a se na ní usmějete a ona zjistí, že
za čas, že jste milionář. Tak tam si jenom říkám, ta jo. Niance je trošku rozdílná. Ty teda jako je milionář se nepojedete metrem. Každý jsme jiný a každý má jiný priority. Jste zamilovaný? Ano, moc. Je ona zamilovaná? Určitě. Jak to víte? Jinak by se mnou neprohodila ani jedno slovo. Můžu se zeptat na takovou maličkost? Určitě, na cokoliv. Je zajímavý, že vaší přítelkyně, když jsem se zeptal, co jí na vás baví, tak vždycky říkala, no protože je to hrozně hezký, protože když jdeme do města, tak si můžu koupit cokoliv. Ano, moje partnerka miluje moji kreditku, já zase miluju jí. No není to úžasný? Nelo, promiň, to je marný. To je marný. Mně asi došly slova. Ale to není o tom, že dojdou slova, jako já si to vůbec takhle jakože nemyslím, ale já pořád si jenom říkám, nikdy v tomto pořadu jsem nepoužil příměr věku. Nikdy. Dokonce ještě před chvílí jsem říkal, že věk je jenom číslo. 24 let je Kristýně. Je o trošku starší než... Ne, je mladší. Je o trošku mladší, mladší než moje dcera, tak. No. Ale... O trošku? Já, o 6 let? O 6 let, ale každopádně je o 30 mladší než vy. Ano. Což jako nevadí. To je pravda, ale úspěšní lidi si můžou vybrat k sobě přesně toho, kdo se jim líbí. Můžou si to dovolit. Takže ona je úspěšná? Teď jsem to otočil schválně. Ona ne, ale já. To znamená to, že jsem jí dal šanci a... Ona ji využila. Možná ne, je to úplně promiňte, jinak. Omluvím se už předem. Nekoupil jste si? Pokud bych si chtěl koupit ženu, tak zajdu úplně někam jinam. Ale my jsme se potkali úplně náhodou v kavárně. No, byla to náhoda a... Jak vypadala ta náhoda? Já jsem seděl u bystra, měl jsem tam číši a popíjel jsem a přemýšlel jsem nad obchodama a najednou jsem viděl, jak vchází Kristýna. A mě na první den zaujala a... Já jsem měl velmi příjemný pocit. Zpočátku jsem si ji nevšímal, ale nakonec mi to prostě nedalo. A chemie v tom těle nějakým způsobem zapracovala a postupně jsme se na sebe dívali. A já jsem vycítil, že bych měl udělat nějakou změnu ve svém životě a už nebýt sám. A od toho okamžiku vlastně jsme začali chodit jak do divadla, tak do kina, to ona na koncerty. Chvíli taky vycítila, totiž, že by chtěla asi zřejmě nějakou změnu, protože... Tím jsem si nebyl jistý, ale... No, oni vysokoškolský studia jsou dost trošku drahý, takže jako... To je pravda. Ale já jsem to tak neviděl. Došli jsme potom vlastně z té kavárny na večeři, byli jsme na procházce a vlastně od té doby, co jsme se potkali, tak jsme došli k závěru, že bychom mohli bydlet spolu. Takže Kristýna vlastně už bydlí u mě a já jsem šťastný, kdo by že mám doma, takový vile, u sebe, že? Ve vile. Asi tak. A kolikrát uklízela třeba? Tak, uklízí? Já ženy nesleduju, jestli uklízí nebo ne. Výhoda toho je ta, že já jsem ochotný uklízet celou vilu sám. Jsou lidi, co platí a ty za... se ale úplně strháš. Ty jsi celý den v práci, pak moje... ještě přijdeš domů jo. A budeš doma uklízet, budeš utírat prach. Nemá to udělat prostě ta ženská? Ne, že bych teďka teda samozřejmě chtěla znevažovat jako to, že prostě ženský jsou jenom o toho, aby jako uklízeli, ale... Jo. No, já jsem toho názoru, že to záleží na každém muži, jak si to doma... udělá. A mě tohle nevadí. Jsou lidi, co si platí peníze za fitness centrum. Já uklízím doma a v podstatě to mám zadarmo. Tak co je lepší? Zaplatit za fitko a přijít o peníze, nebo si uklidit doma a neplatit nikomu? Já vlastně šetřím peníze své firmě. Můžu se zeptat, co tedy dělá doma Kristýna? Tak, kromě toho, že se učí teda na ta vysokoškolská studia. Tak, zatím jí nechávám opravdu prostor v tom studiu. Je dobrý, aby člověk byl vzdělaný a v podstatě jí dávám 100% prostor v inspiraci třeba na zahradě, takže věnuje se prestiži mý firmy. To znamená, když ke mně přijde nějaká návštěva ze zahraničí, tak ji používám vlastně jakoby takovou delegaci a přijímá hosty. Taková, dalo by se říct, hosteska. Ale vzdělaná.
No, já teda... Takže nic, takže dobře, takže jako jo. Tak víte co, pojďme si Kristýnu pozvat, protože aspoň uvidíme, jak ty věci fungují. Každý si vždycky představuje zlatokopku nějakým způsobem. Každá zlatokopka může vypadat jinak. A každá zlatokopka, o které si to člověk myslí, nemusí být vůbec zlatokopka. S tím souhlasím. Kristýna přichází. Kristýnka, studentka. Ano. Vidíte, už je teď na první pohled vidět to, že jsem si vybral správně. Nepřijde vám to komický? Jsem pozitivně naladěný. Dneska, když jdete po městě, lidi jsou permanentně naštvaný. Všichni to na všechno. To souhlasím. Jo. Já ne. Já tady sedím teď na sedačce a jsem spokojený. Vybral jsem si správnou manželku. Manželku? Ještě není manželka. No, nastávající. Jo. Je to tak. Je to tak. Počkej, je tady něco, o čem jako nevím? Ani já časem ne. Se dozvíš. Ani já ne. To nemůžeš myslet vážně, co? Ano. Myslí to vážně, no. Prostě to tak je. Dobře, on to myslí vážně, ale ty ne. A kde jsi vzala tu jistotu, že já to tak nemyslím vážně? Protože to vím, to vycítím prostě. Je to na tobě vidět. Jdeme někam po Praze a kam zabrousíme jako první? Do nejluxusnější restaurace. Víš, já jsem zvyklá na určitou úroveň, Nelo. Jsi zvyklá na určitou ano, úroveň? Jsem a kde jsi na to vydělala, na tu určitou úroveň? Jsi 24-letá vysokoškolská studentka. Řekni mi, kde ty jako studentka bereš peníze? Kde jsi mohla za celou tu dobu svého života zvyknout na nejluxusnější restaurace? Co například rodiče? Jo. Ano, to co asi například těžko. Rodina, prostě, která má dobré zázemí, která mi může poskytnout to, abych studovala dobrou školu, kterou chci, kterou jsem si vybrala. A mohla jsem chodit do, jak ty říkáš, luxusních restaurací a mohla si dovolit, já nevím, kvalitní oblečení, cokoliv. Dobře, a zaplatila jsi někdy? Ano, zaplatila. Za sebe útratu? Pozvala jsi někdy mého tátu? Ne, protože vždycky odmítal, abych platila. Co jsem maximálně platila, bylo vždy pití. No. Nevím, já ti to prostě nevěřím. Nevěř, to jako je tvoje věc, já ti to nemůžu vyvracet. Můžu se Kristýno zeptat? Ano. Co se vám líbí na Milanovi? Na Milanovi se mi líbí to, že mě nechává žít. Máme, jako takto, máme se rádi, máme společný nějaký život. Hmm. Nechává mě studovat, nechává mi prostor na to, aby jsem studovala. Jestli si třeba ty, Nelo, myslíš, že nemám žádné brigády, ano, mám brigády. Jako hosteska u mého táty ve firmě, kde přijímáš prostě delegace ze zahraničí. Ano, například. Ano. Ale nejsou to jediné brigády. Já jsem schopná při škole mít, kolik to bylo naposledy? 4 brigády? No, tak promiň teda, ale to mě teda no, pobavila jasně, hodně. Jestli ty tomu nevěříš, nevěř. Ne. No, hele, nebudeme mluvit o brigádách. Brigády jsou stejně tady v tomto případě, kde existuje nějaká kreditka, úplně něco zbytečného, ale zase na druhé straně, jestli ty brigády máte, Kristýno, je to super, máte bod u mě, takový pomyslný, není vůbec ničím vyvážený, není to nic důležitého. Co se vám líbí na Milanovi? Jak už jsem teda řekla, to, že mě nechává... A teď myslím jinak, co se vám na něm líbí, když se na něho podíváte? Když se na něj podívám, ty jeho modré oči. Ty jeho modré oči, protože je má podobné jako můj otec. Takže vy v něm vidíte tátu? Tak trochu ano. Jako vzor? Nevím, jestli zrovna jako vzor. Táta spíš... Pro mě je něco, co do života potřebuju, co mě podporovalo vždy a Milan je velice podobný. Jasně. Stále sledujete příběh jednoho muže, který se zamiloval a zamiloval se zřejmě do té nesprávné dívky nebo ženy, chcete-li. Ta ho připravila o docela dost peněz a myslím si, že ta láska není tak upřímná, jak bychom si mnozí přáli. To stejné si myslí jeho dcera Nela. Ta přijde dnes do pořadu, jak to dopadlo, aby nám řekla, jak to s jejím otcem dopadlo. Tatínek Nelly si našel o 30 let mladší přítelkyni.
Dobře, on to myslí vážně, ale ty ne. Nela si myslí, že je to zlatokopka. Víš, já jsem zvyklá na určitou úroveň, Nelo. Jsi zvyklá na určitou ano, úroveň? Jsem a kde jsi na to vydělala, na tu určitou úroveň? Přítelkyně Kristýna ale tvrdí, že je to láska. Co se vám líbí na Milanovi? Když se na něj podívám, ty jeho modré oči. Je ona zamilovaná? Určitě. Co vše se odehraje ve studiu? Řekni mi, kde ty jako studentka bereš peníze. Když vezmu peníze, co pro vás znamenají peníze? Teďka jste tady řekla spousty věcí, že rodinný zázemí a já nevím co všechno, že to všechno fungovalo, bylo to fajn, máte brigády, peníze, ale ono jít s kreditkou potom a projít se prostě po ulici, koupit si jednu kabelku a když člověk najednou je, a to mi teďka odpuste, protože to vím, takový nějaký jako nenasytnej, protože když si koupí jednu kabelku, najednou si musí koupit druhou kabelku. Stává se to, musím přiznat, že ano, nebudu říkat, že ne. Je to jako kdyby někdo šel do obchodu pro sladké, když mám ukázat nějaký jakoby takový příklad na nižší úrovni. Jo, tam se vám líbí nějaká tatranka nebo minionka a teď si najednou řeknete, je, ale vedle je nějaký balíček Koko nebo Milena nebo něco podobného a řeknete si, a stojí jenom 8 korun, tak já si ji vezmu taky. Já to mám tak podobně, například s těma kabelkama nebo botama. To, že mi Milan umožňuje, jako abych to činila, je to jeho rozhodnutí. Bavili jsme se o tom a nevadí mu to. A já... vám taky, ne? No, jistě, jak by asi mohla? Já nepočítám s tím, že mě bude do nekonečna takhle jakoby sponzorovat. Ano, do nekonečna, že tě nebude sponzorovat. A co bude teda potom, když tě přestane sponzorovat? Proč si myslíš, že mám ty brigády? Rozejdeš se s ním a najdeš si zase někoho jiného? Ne, abych nám pomohla na něco našetřit, například. Já nechci být jenom ta, která prostě z něho bude ždímat peníze. Tak jak to ukazuješ ty na mě? Nikdy neuklodila. Jste zamilovaná? Jsem. Jak moc? Hodně. Co když vám řeknu, že Milan lže, že žádný peníze nemá, že je zadlužený až po uši? Co mi řeknete? Vždycky se to nějak zvládne. Jak se to zvládne? Budete se stěhovat pryč z té vaší vily? To, že má vilu, jsem se dozvěděla, až když mě do ní vzal. Předtím mi o ní vůbec neřekl. A co když teďka se budete muset z té vily stěhovat? Pak se třeba přestěhujeme k rodičům, třeba to nějak bude. Aspoň dočasně. Jak se vám bude bydlet u jejich rodičů, Milana, při vší úctě? Já se omlouvám, že jsem vzal příměr, jakože přijdete o svoji vilu, ale člověk nikdy neví, o co přijde, jako jo, takže... No, já když to vezmu zpětně, tak pravda je taková, že já jsem zpočátku nebyl vůbec bohatý, jo. Ale přišel jsem prostě na jednu věc, že čím víc pracuju, tak tím mám víc v životě štěstí. A abych si založil vlastně svoji spediční firmu a získal si ty nejlepší pracovníky a vydělal určitý množství peněz, tak jsem se neuvěřitelně zadlužil. To málo lidí ví. Já jsem v té době... Proto jsem ani nelhal úplně, ano. Jenom jsem to vzal trošku v jiném časovém úseku. Já jsem v té době byl o hodně chudší než ten nejchudší bezdomovec, co je třeba v Praze před hlavním nádražím v parku. Moje konto bylo několik minus miliard. A já jsem se prostě zaměřil na rozvoj firmy a na cíl, abych prostě pro tu firmu vydělal určitý množství peněz. Takže spousta lidí jenom vidí ten konečný efekt, ale já jsem se prostě musel zadlužit a z toho důvodu jsem si chtěl splnit svůj sen. A Nela bohužel už jenom vidí ten dopad, že vlastně ten objem těch peněz, nebo má asi takový dojem, že moje Kristýna mi je bude nějakým způsobem odčerpávat, ale já to prostě ale takhle ona je odčerpává. A tak může, že jo. Když máte na kontě několik miliard, tak může odčerpávat. Ale když... No. Moje máma s tebou šla prostě, když jsi byl úplně na dně. Zvládli jste to společně. Zvládla by to s tebou taky? Jsi si tím opravdu tak jistý? No, člověk v dnešní době si nemůže být jistý vůbec ničím. To jsem rád, že to říkáte. Mám pro vás překvapení. Já mám rád překvapení. Nejsem si úplně jistý, že budete rád. Ale přesto všechno, tady bývá dobrým zvykem, že se večer sejde prostě parta lidí, většinou jsou 4 plus jeden musil, vy jste tady zatím 3. Mm-hmm. A tak pozvu jednoho...
dalšího hosta. To je v pořádku. Čím víc hostů, tím víc zábavy. Tak uvidíme, kdo toho hosta zná. Ano. Protože přichází já. Ne, všichni se v tuto chvíli usmívají tady ve studiu. Že, Kristýno? Tak Jakube, pojďme si povídat tváří tvář tak nějak spolu. Kde jste se tu vzal? Kdo vám byl blízký? Koho jste vlastně miloval? A tak. Dobře. Takže Kristýna je moje bývalá přítelkyně. Hodně bývalá. Žili jsme spolu 2 roky. A co se týče rozchodu, tak ten rozchod jsem uskutečnil já. A to z toho důvodu, že jsem zjistil, jak tady už bylo řečeno, že je zlatokopka. Jednalo se o to, že fakt tahle peníze já na to neměl. Já jsem si kvůli tomu musel vzít i nějaký nevhodný půjčky a zadlužil jsem se. Jenomže o těch půjčkách si mi neřekl. Proč ne? Tak já jsem tě miloval a chtěl jsem tě dopřát to, co jsi chtěla, že jo? Člověk, když je zamilovaný, tak ho dělá hlouposti. A ty si myslíš, že toto je potom nějaká rovnováha ve vztahu? Hele, ty jsi chtěla chodit na večeře. Na takové večeře, ne do normálních podniků, ale trošičku na jinou úroveň, jo? A to stálo fakt peníze. A člověk ty peníze nevíme jen tak jakoby z podlahy, jo? Takže ho ty peníze si někde museli vzít, takže já jsem vyřešil tady tím způsobem. Pak jsem pochopitelně zjistil, že to nebyla šťastná volba, no? Takže to pak jsem se zařídil tak, že jsem teda dal Kristýně košem. Ale vy jste ji miloval? Já jsem ji miloval hodně, no. Jaký je to dávat košem člověku, který ho milujete, ale přitom víte, že vás ničí? Tady si člověk musí uvědomit jednu hlavní věc, co je správný. Člověka máte rád, ale zase se musíte zamyslet, jestli to má jako budoucnost. Hmm. Jo, takhle pokračovat nešlo jakoby zase dál, pořád vpřed, to opravdu ne. Víte, vy jste Jakub. Ano. A Kristýno, teď se chci zeptat ještě na Richarda. To je ten, který následoval potom. Víte, ono mít přítele, který je ještě starší než Milan. Mít ho tak, že z firmy, kterou vlastní, získáte docela nemalé prostředky na to, abyste se mohla osamostatnit. A přesto to neuděláte, přesto dál bydlíte u rodičů a ty peníze zřejmě přesunete jenom na své konto. To není úplně láska, si myslím. A ten dotyčný Richard, kterého jsme chtěli původně pozvat, ale on se s váma prostě nechce vidět. Nechce vidět, protože vy jste ve chvíli, kdy jste byla na brigádě a byla jste jeho sekretářka. Odčerpala z té firmy 4 miliony korun. Cože? Tak to je pěkný. A teď se ptám, když je ta hosteska, tak... Někomu se může zdát, je ta částka poměrně vysoká. Já to zase tak nevím. To ti pořád nestačí tohle? Poměrně, promiňte, to je hypotéka na dům. To je sice pravda, kterou splácí člověk běžně 20 let. Jako já to takhle nevidím. Mý firmě se daří, velmi daří. Mám uzavřený nový kontrakty, takže v porovnání s tím, jaký objem peněz naší firmou proteče... Milane, promiňte, ale teď já řeknu úplně hnusnou je větu. Je pro mě nezanedbatelná. Tak, jasně. Ona je zanedbatelná, takhle jste to chtěla říct. Jo. Ale teď mi odpusťte při vší úctě ke všem lidem, kteří se na nás teďka dívají. Buď to jste pitomec, a nebo jste si prostě koupil opravdu doslova, a Kristýno, teď mi to odpuste, zlatokopku, která to prostě s pánama umí. Což ale vůbec nepopírá fakt, že by to byla její chyba. Prostě jestli je tak šikovná, jestli to umí. A vy nepřipouštíte třeba fakt, že člověk se může změnit, že se chce trochu změnit? Že nebo že to třeba byly chyby, co se stalo? A jak to chceš dokázat? Jak jsi to dokázala? Mě si teda rozhodně nepřesvědčila, jako. Tobě už nic dokazovat nemusím. Prostě si zaujala určitý postoj a já ho nedokážu změnit. Ale ty se ani nesnažíš. Ticho. Vždycky se dají věci změnit.
dají se věci změnit, když se člověk opravdu změní sám v sobě. Jako to jako neříkám, že podstata člověka nezůstává pořád stejná, ale člověk nějakým vývojem, zkušenostma v životě, prostě je to fajn. Já vůbec vám nezazlívám, milujete peníze. Je tady jeden pán, který je prostě bláznivě zamilovaný, chce si vás jít, ať si vás pro Boha vezme. Jsou to jeho peníze, mě to je úplně jedno. Buďte spolu šťastní až do smrti, mějte klidně 15 dětí. No, to... A myslím si, že Nela bude stejně šťastná, protože jako svým způsobem k vám nebude chodit na oběd, protože stejně neumí vařit. Takže je to úplně jedno. A myslím si, že vy žádný peníze neupřete. Ano, přesně tak. Chci říct teď ale jinou věc. On opravdu bude mít taky 60, bude mít 70. A třeba se mu nebude dařit. Tam se jenom ptám, bude to pořád ta láska? Bude muset. Bude muset? Tak potom mi vysvětlete Marka, se kterým si píšete na Facebooku. To je láska, ten svalovec. Černovlasej King Kong, jak mu říkáte. Jako te, teď zas... To je dobrý, jo. Marek je jenom osoba, která prostě po mně... S kterou spíte? Ne, nespím. Ale spíte? Víte, co je nejhorší? Když potkáte druhýho hloupýho člověka a potom za ním přijdete a řeknete, hele, ona Kristýna říkala, že jí nefunguje prostě internet a že potřebuje poslat tu komunikaci zpátky, protože jde do televize. On byl tak blbej, že nám ji poslal i s fotkama. To je. Cizím lidem, Musilovi. A proč to děláte něco takového? Proč to děláme? Protože vy děláte to, co děláte. Je to láska. Otevřeli oči tady panu Milanovi. Milane, ona k tobě opravdu nic necítí. A můžu ti to i dokázat. Ona totiž, Kristýnka, se trošku spletla a poslala mi jednu SMSku, kterou měla poslat úplně někomu jinému. Martě. A je tady můžu přečíst. Můžu to udělat třeba hned. Ale to klidně. To je fajn. To zase nevím ani telefon. Já. Chvilečku. Tak, co jsi teda napsala? Klidně čti. Tak, jsem ti, Martě, našla novýho kořena, ze kterého ždí mu to, co se dá, a on to pije jak divej. Takže se mám dobře. Musíme se sejít a budu ti všechno vyprávět. Takže to bude hráska asi opravdu velká. Když se chcete pochlubit nějaké kamarádce a chcete, aby vám konečně někdy někdo záviděl. To je dobrý způsob, Oleno. Hodně dobrý způsob. Může označit jako kořena, když vy ženu označíte jako tak, co tvoje stará. No, to nevím, no. A že topí? A že z něj ždímeš prostě, co se dá? My jsme to s Milanem spolu probírali, mu to nevadí. My jsme finanční situaci probírali. Promiň, tak tohle je k smíchu teda. Ať ti to Milan klidně poví. Teď mi řekni, co na tu SMS-ku říkáš. No. Já si myslím, že to hovoří za vše, tady to. Je to velmi nepříjemný. Velkorysí lidé se vyznačují tím, že dokážou odpouštět. Jo, což málo kdo dokáže. Tak nic. Za celý život spousta lidí udělá hodně chyb. I já jsem udělal spoustu chyb ve firmě a trvalo mi hrozně dlouho, než se ze mě stal úspěšný člověk. A odpustil jsem svým zaměstnancům. A můžu teď něco říct? Já? Ano. A to je poslední věta? Poslední budete věta? Šťastný táta, když vám jednou odpustí vaše vlastní dcera. To je to nejdůležitější. Asi tak. Tak na tomto místě, kde sedím já, bude za chvíli sedět Nela. A už jsem natěšený na to, co nám řekne, co nám sdělí a budu v koutku duše věřit, že ten jejich příběh, rodinný příběh s jejím tátou dopadne dobře. Co si myslíte vy? Nela. Nela, která je tady s námi, se mnou, tady v tom krásným malebným prostředí kavárničky, tak i když je tady kolem nás docela dost lidí, když jsou tady malé děti, mimina, se tam někoho asi uslyšíme, tak o to víc se ptám. Štěstí táty, štěstí tvoje. Jak to vlastně dneska funguje po té, co Kristýna se ukázala jako prostě holka zlatokopka, mám to takhle říct? Určitě, tam se to potvrdilo a byla jsem i jakoby hodně překvapená tou tajnou osobou, která přišla navíc do studia a odkryla nám něco, co jsme vůbec jako netušili.
A samozřejmě potvrdila teda to, co jsem si jakoby myslela. A co si vlastně chtěla naznačit tátovi a tak dále, co jsem mu říkala. Co na to táta? Protože většinou chlapy už potom, takový to víš, jako mlha přede mnou, mlha za mnou, že nechtějí slyšet, že se zmýlili, že někomu naletěli a tak nějak si to omlouvají sami pro sebe a říkají, že je stejně ta pravá, tak je s Kristýnou, není s Kristýnou? Musím říct, že to bylo hodně těžký. Mm-hmm. A asi už i podle úsměvu poznáte, že není s Kristýnou. Protože to by si byla jinak naštvaná, ty by si sama ani nepřišla. Že? Jinak nebyla bych opravdu jako hodně zklamaná. Není s Kristýnou, dopadlo to tak, že vlastně jsme měli doma rozmluvu. Mm-hmm. Ty a táta. Já a táta. A samozřejmě nechala jsem jim pár dní, jakoby, aby oni si to nějak způsobem vyřešili i mezi sebou. Aby si to pojmenovali prostě. Přesně tak. A tam jsem bezkratce řečeno, když to tak řeknu, tak jsem mu tak naznačila, že buď to já, anebo Kristýna. No. Není to takový vyděračský trošku? Trošku, na druhou stranu aspoň se jakoby ten proces urychlil, jo. Nemám ráda takovýhle ultimáta, ale v tomhle tom případě to bylo prostě nutné. Jinými slovy, jestli tomu dobře rozumím, kdyby nešlo o peníze prvoplánovitě, tak vlastně by si tomu vztahu přála. Jinými slovy, ty přeješ tátovi lásku. Jo, samozřejmě. Nejsi ta žádlivá, která... Ne. Já někdy říkám, víš, jak tata třeba vydělává hodně peněz, tak jakože to ta dcera chce mít vlastně všechno pro sebe, ono by to tak mohlo vypadat, takže takhle to není. Ne, takhle to není. Tata se snaží samozřejmě i kupovat jakoby nějaký drahý dary a dárky a takovýhle věci. Já na to osobně moc nejsem, takže já to ani jako úplně nepřijímám, nebo snažím se vždycky tátu držet v takových jakoby rozumných mezi, aby mě prostě neobklopoval přepichem, protože myslím si, že to jako není potřeba. To je super. Mně se to hrozně líbí, ten názor, který máš. Uvědomil jsi to, táta? Co mu vlastně říkáš? Jak mu pomáháš? A zeptám se ještě jinak. Bavíte se teďka o nějaké jiné ženě, dívce, následnici? Protože, jak jsem pochopil, tak táta nechce být sám, což chápu. Tam jsme o tom mluvili. Přiznal si to, že prostě chtěl tu lásku tak moc, až prostě byl ochotnej... Cokoliv. Cokoliv udělat, jo. Takže on to jakoby i podvědomě prostě tušil, že něco takového tam je, že ta Kristýna opravdu je zlatokopka. A že z něho tahá peníze vlastně. Přesně tak. Na druhou stranu táta nemá opravdu vůbec žádný problém dát ty peníze. Jo. A já s tím taky problém nemám. Jestli táta chce, tak ať si samozřejmě jako rozdává. Ale chci, aby to dával paní, kterou bude mít rád upřímně a ona bude mít ráda upřímně jeho. A nepůjde jenom o ty peníze. Přesně tak. Prvou počátku půjde o tátu a v tu chvíli potom samozřejmě tam půjdou nějaký ty peníze a tak. Jo? To je prostě, to bude vždycky tak, to bude propojený. Jo? A... To je hezký. To je hezký. Takže tak, ale tam prvoplánově nešlo o tačku. Ano, nešlo o lásku. Ale... Nešlo o lásku, šlo jenom o prachy. Jo. Nelo, jestli tě můžu poprosit, věřit tatínkovi, že mu držíme palcem. Věřit sobě, že ti přejeme bezvadnou takovou tu jako v úvozovkách druhou mámu. Zkrátka, ať se tu táta dobře... Kuchařku, ano, ať se táta dobře zamiluje, ať je dobrá kuchařka, ať je, máte kam chodit na jídlo. A popřeju samozřejmě hodně štěstí, protože to přeju vždycky úplně všem. A na závěr takový to velký poděkování, že zvážím to, že jsi přišla. Děkuju. Já taky moc děkuju.